Tak pánové, tady je pro vás narychtovaná ta nevídanost. Je to všechno, doufám, podle vašich představ, jak jsem vám všechno říkal. Moje nová vdovička si to pěkně vytunila. Vidíte, řasy, všechno, co potřebujete na vaše cesty. Tady máte od toho ty doklady. Jo, a pardon, zapomněl jsem vám dát ještě klíče. Tak na to.